Pan Jan Galaktík. Jdeme tam. Pojď za B, přetáhni to, pojď, hop. Výborně. Val. Pěkně, pojď nahoru. Chyť to. Super. Přehodit. Pojď, přehoď to. Pojď dolů. Předposlední. Výborně. Val. Pojď. Pěkně, rozvrhní síly. Díky, pojď. Pojď do toho. Pojď. Dobře jdeš, pojď. Drž to tempo. Pojď. Val, drž to. Ještě pojď taky. Pojď. Běž, drž. Pojď. Výborně. A pojdou, taky. Pojď. Doprava, pojď. Pojď ještě disco dvě. Pojď. Pojď. Tak. Pojď teda dohromady. Vydýchni, pořádně vydýchni. Najdi tam tu důru. Tak jde. Pojď, autodržky, pojď. Jurína. Vydechni pořádně, otoču. Super, pojď, vydýcháš se, když půjdeš. Pojď. Za to, pod pažema. Pojď. Běž s těma nohama. Metr ani ne, pojď. Pojď ještě kousek, zaber. Pojď. Výborně. A pojď poklusem, pojď. Pojď, hoď tam. Pojď, hoď tam dvojku. Tak pojď. Pěkně, jdeme. Ze schodu půjdem. Běž. A pojď si chyt se a val, bacha na nohy. Pojď. Tak pojď tomu, chyť to, jdeme. Tak. Pojď natáhni krok aspoň. Pojď ještě, jdeme. Tak. Pojď Val, pojď si to vzít. Super. Naber s tím. Pojď, už to hodíš na zem. Výborně, tak. Ještě pojď, zaber. A běž, maky. Pojď. Tak, pěkně. Pěkně běž. A nahoru. Pojď. Jdeme jedny schody. Pojď další. Pojď a pojdou. Tak, pěkně, drž to. Pojď. Super. Pojď. Drž to tempo. Jdeme. Paráda. Pojď další, po dvou. Vál to, hop. Pojď, drž to tempo, maky, super. Pojď ještě poslední nahoru, jedem. Po dvou, pojď, nezastavuj. Maky, pojď, nemluv, jdeš tam, po dvou. Ještě pojď, hop, výborně, otoč se a pojď rovnou. Nezastavuj se tam. Jdeme, tak. Výborně. Pojď, už to budeš mít. Maky. Pojď, už tam budeš. Pojď, hop. Pojď. Hoď to tam. Slunce. Pojď ještě kousek. Výborně, zaber ještě, pojď zaber. A už jsem dobrý. Bacha na schody. A pojď, poslední rovinka. Pojď. Maky, pojď to rozběhat. Poslední si jo. Pak si odpočíneš. Super, val, drž to. Výborně, drž to. Pojď. A rozejď to.
poslední stovka. Zatni zuby, pojď makej, roztáhni to, tak pěkně. Prodluž krok, ještě to drž. Už jsme tam, přesně. Ještě si prodluž ten krok. Pojď, nespomaluj. Makej, makej, makej. Pojď ještě kousek. Pojď kurva, pojď. Záber. Záber, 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 pojď ještě kousek. Pojď, nespomaluj, dělej, hop.